Volají tebe, ti sama. Ne, jen jste. Tak vidíte, Devale, že jsem vás sem zbytečně z Bruselu netahal. Hleďme, tady je. Dovolte, prosím, Kula, abych vám představil svého úhlavního nepřítele, ředitele Devala z Bruselu. Teprve dnes jsem se stal úhlavní, madam. Chápete přece, že se nemůžu chovat přátelsky někomu, kdo má tu čest a to štěstí mít vás na své scéně. Sašo, pojďte na chvíli. Řediteli, můj partner Saša Holberg. Jemu po Vondýnu věším nejvíc za to málo, co doposud umím. Měl se mnou neskonalou trpělivost. Věděli jste proč? Byla odměněna krásným výsledkem. Takový talent jsem už dlouho neviděl. Připomínáte mi Pierinu Leňány. Ale neutek. Ty se zlobíš, že jich tam bylo tolik kolem mě. No za to já přece nemohu. Upřímně řečeno, ani mě to netěší. To bys nebyla ani žena tanečnice, kdyby tě to netěšilo. Ostatně. Víš, proč je tu Deval? Nevím. Jistě tě chce do Bruselu. Ne, nesmysl. Co by tam se mnou dělal? Nech už té hloupé skromnosti. Už bys mohla vědět, co umí. Málo. A kdybych tebe neměla? Měla bys jiného. Dnes už je pro tebe otázka partnera docela podružná. Stoupáš rychle, spolehlivě. A bezohledně chceš říct? Ne. Ostatně kdyby. V tomhle případě by se té bezohlednosti mohlo říkat docela jinak, řekněme. Povinnost k umění. Sašo, nebuď tak zlý. Poslední dobou se mu není opravdu moudrá řeč. Máš mě rád? Mě se ptáš. Půjdu si převeci. Jde se do Reduty. Nenecháš nás toho čekat, viď? Mně můžete věřit, já už jich viděl, ale Klo za 5 let může mít Evropu u svých nohou, bude-li chtít.